Kámo, problém. Co je, kámo? Co jsi tady dělal? No, prosím tě, tady měla jedna holka problém, takže mi dával rychlou pomoc a dával jsem jí Hoffmanovi kapky. Hoffmanovi kapky? Jo, no. No to vidím, ještě ti čumí Hoffman, vole. Jo, takhle, kurva, počkej. Tak co novýho? Hele, jako by... No, takhle, jo, já ti to řeknu. Já jsem zjistil, že mám asi otočený krevní oběh. Jo. A byl se s tím u doktora nebo něco takového, nebo jak na to přijdeš jako? No, takhle, přišel jsem na to tak, že dřív, když mě manželka pohladila po vlasech, no, tak mi stouplo pele. OK. A dneska, když mi šáhne na pele, tak se mi zježí vlasy. Je takhle. To je, no, to chce doktora, kámo. Hele, tati. No? Myslíš, že bych mohl jít dneska ven? No, je ti 38, pro mě by ses už nemusel ani vracet. Jo, takhle. No tak to si potřeba tak jako urgentně probat, jestli tady musí do lesa, vole, tady tupě někam dokončit, jako proč? Hele, Lubo, já o tom nechci moc mluvit na veřejnosti, já mám asi nějaký problém. No. Peťa, když mi mačká prsa, no, tak mám mokrý kalhotky. Okej. Okay. Myslíš, že mám vodu na plicích? Jo, takhle. Kolik ti jako je, 13? No. Jo. Parto, dneska je to přesně 154 let, co se narodil Alois Alzheimer. A zase si nikdo nevzpomněl. Kdyby poslední pěti číslí vašeho telefonního čísla byl váš čistý měsíční plat, vyžili byste? Ty krávo, já tam mám 00372. No, to nic moc. Konec srandy, říkám vám konec srandy. Hned teď potřebuji vymyslet něco k jídlu. A co by to tak mělo být? Mělo by to být tak za 50 korun, hotový za 5 minut a vydrželo mi tak na 5 dní. Plus minus 7 třeba ještě. Mysleli jsme si, že v roce 2024 budeme mít lítající auta, všechno prostě ve vzduchu, všechno bude zjít na vodík, na vodu, budeme se to mít naprosto krásně a budeme naprosto úplně v úžasné budoucnosti. Ale ne jako kot, my máme tohle, čum. Prostě vole... Proč? Asi způsob, jak ztratit to víčko i z lahví. No, hele, podívej. Tak třeba tuhle bych na, jako na rande klidně pozval, kámo. Podívej, hele, žádná plastika, žádný vyšplený rty, prostě naprosto čistá, přirozená krása. No, dobře. Já jenom bych tě jako chtěl říct, že to je Ludvík 14. Je takhle. No. A je mu tady asi 9. A napiš mu, třeba tě ho zvedne. Všude, ale všude na internetu čtu. Daruju kočičku, daruju pejska, daruju tamhle, vole, morčátko, ale že by tam bylo napsaný, daruju 120-kilový prase, to ne, vole. To ne, to prostě nikdo. Jenom ten mi říká, že jsem 120-kilový prase. Nebojí mě to. Miláčku. Ano. Tak už jsem přišla na to, proč mi nevystačí peníze od výplaty do výplaty? Poslouchám. Protože málo vyděláváš. Jo, takhle. Tak jsem se čověče rozhodl, že si nechám na ptáka vytetovat miluju tě. Miluju tě? Mm-hmm. A to jako proč? Protože mi chceš dávat tvoje slova do úst, kurva, já se tady furt pletu do píči. Takže ty nosili. Tak jsem se rozhodl, že si nechám na ptáka vytetovat miluju tě. Miluju tě? No jasně. A to jako proč? Protože mi chceš vkládat tvoje slova do úst? No. Je takhle. Okay. Hele. No. Nepůjdem dneska do kina na ten novej horor? No, to asi nepůjde, hele. A proč? No, jednak je to od 18 let jako nepřístupný, takže já tam jako nemůžu. A druhá, mi prostě nemá kdo pohledat moje 7letý dítě, že jo? Je takhle. No. Miláčku. No. Byl bys si schopný se zapamatovat tohohle člověka? Asi jo, proč? Jo. Tak zvedni tu svoji prdel a zajď pro něj do školky. Takhle. To je náš syn? Mamka mi říkala, abych šel ven a šel si rád s kámošem od sousedů. Já bych vám jenom chtěl říct, že tohle je ten kámoš od sousedů. Pomoct. Mamba. Tak co, synáčku, co bys si chtěl dělat, až vyrosteš? Já bych, tati, až budu velký, tak já bych chtěl být profesionálním sportovcem a chtěl bych se dostat až na olympiádu. Fakt jo, a v čem jsi soutěžil? V kratěsech a tílku. Jakhle? No. Jsem dneska poslala chlapa pro brambory a ona ho srazilo auto.
Auto? Ježišmarja, no a co budeš dělat? No, asi rejži. Je takhle. No. Prosím nás, pane, jak já jsem se tady teďko nechával opravovat to auto, tak byste se spletl 1500 korun. Jo, ale to už jako sorry, ale to už je pozdě. No, musíte přijít hned jako. Jo, takhle. A tak já si prachy nechám, no. Dobrý den. Dobrý den. Tak mě napadlo, nemohl bych vás pozvat třeba na kávu? No, já kafe nepiju. Nepijete kafe? A tak můžu vás pozvat třeba na véču? No, to úplně asi taky nevíte. Dietka, no, jsem teď začala, takže nemůžu. Jo, dobře, a tak co třeba do kina? Můžu vás pozvat do kina? Mě filmy moc nebaví, víte jak, takže asi ne. A co vás třeba tak jako baví? Já třeba ráda prcám. Škoda, že vy máte jiný zájmy. Jo, takhle. Existují jenom dva typy lidí. Ty, kteří sežerou dvě pici i s hranolkama a zalejou to sladkou kolou a nepřiberou ani kilo. A pak ty druzí. Jdi do prdele, vole, teď mě nebaví. Takhle. Tak už vím, čeče, jak ušetřím na tý dovolený, jak pojedeme se ženou. Jo? Jak pa? A, pojedu sám. Jo, takhle, to je dobrý, to je dobrý, počkej, to je dobrý. No a on říká, tak já to vědno nepůjdu. Prosím tě, Magdo, přestaň, ty jsi dneska ale úplně vylízaná, jako úplně. Počkej, to jde vidět i přes ty kaloty. Jo, takhle, já teď nebudu. Taurus mě opustil, protože si myslel, že jsem moc paranoidní. Nevím, jak teď budu dělat, jo, on už je zpátky, on se šel pro pití. Tásko, jo. Co kdybychom si udělali jako takový třeba pěkný víkend spolu? Jo, to by šlo. Že jo, vej, no. Tak jsou spondělí. Je takhle. Tak jsem byl dneska u doktora, kámo. U doktora? Hmm. Jak to? Vlastně jsem spadnul z 30-metrovýho žebříku. Z 30-metrovýho žebříku? No. Jak se tomu krží, prosím tě? Úplně v pohodě. Já jsem spadl z toho prvního stupínku a zlomil jsem si kotníček asi. Tak jo, proto. Takhle. Hmm. Tati. Ano. Babička mi říkala, že si prej udusil maminku. Ježišmarja, to není vůbec žádná pravda. Tvoji maminku udusil neznámý pachatel, jo? Ale možná to bude ten samý, který udusí tvoji babičku, jestli nepřestane bonzovat. Jo, takhle. No, máš tady broučka. Já vás vítám v našem rozhovoru s váma. Já hned takhle za začátku se zeptám, jaký jste měl víkend? Hele, dobrý. Já vlastně v sobotu v neděli tak jsem byl u babičky s dědou na jízce, že jo, prostě úžasný to. A v sobotu, že jo, tak jsem se šel podívat na louku, tam se totiž pasou kravičky, jedna tam je prostě nádherně jako černá, druhá je jako suprově bílá. A musím říct, teda to mě jako překvapilo, přijel tam jako obrovský černý bejk, a strašně vojel tu černou krávu. To musím říct, že to bylo jako fakt super. Jo, tak moment. Tohle nemůžeme dát úplně do vysílání. Aha. Tak jenom jestli bych vás mohl poprosit, že třeba to slovíčko vojel, nebo to prostý slovíčko, jestli byste mohl nahradit slovíčkem třeba překvapil. Jo? Asi. Okay. Takže hned za začátku se vás zeptám, jaký jste měl víkend? Hele, už jsme to říkali, jsem to říkal před chvilkou, že jo, byl jsem u babičky s dědou a jídlo, všechno, že jo, o sobotě jsme mluvili, tak dáme teďkonc neděle, aby se to jako neopakovalo, tak zase jsem šel se podívat jako na ty kravičky na to pole, jak jsem jako pasou, že to je vlastně jako skvělý. A musím říct, že zase tam byla ta černá s tou jako bílou a zase tam přišel ten bejk obrovský a musím říct, jako strašně, ale strašně překvapil tu černou krávu, protože vojil tu bílou. Je takhle. Ty krete! Dobrý den. Dobrý den. Co pa? No nejde to, že jo? Nejde to. A co pa se stalo? Něco s motorem? No to já nevím. Jak to mám asi jako rozumět? Já nevím, prostě to nejde. No tak já nevím, jestli to není třeba olejem. Olejem, jo. No. To asi ne, já tam žádný nedával nikdy. Je takhle. No. Posraný auto. Ty jsi posraná blondka. Jo, hele miláčku. No. Koukal jsi na to, jak se tam včera rozsvítila ta žlutá nebo oranžová kontrolka v tom autě? Jo no, koukal no. No. A neuděláme s tím něco? No, to už je vyřešený. Asi za 12 000 jsem ten problém jako docela spacifikoval a natankoval jsem. Jo takhle? Šeký můj šikovný automechanik, veď? No. No, ty jsi úplně blbá. Jo. Hele, myslíš, že mi tady ta sukínka sluší? Ne, nesluší ti kam. Proč? Protože ti z toho čumí koule radíme, proto. Jakhle. No, lepší. Táto. No. Máma mi řekla,
že co je pro jednoho odpad, je pro druhého poklad. To co jako hezký, ne? Moudro takový, to super, ne? Jo, ale není to hezký, když mluví o přerovnání v tom, že jsem adoptovaný. Jakhle? No, seš, no. Jsi zprej oženil, jo? Jo, oženil, no, protože by se mi nechutnalo v závodní jídelně, ne, prostě. To... Jo, a pomohlo to nějak? Jo, tak teď už mi tam docela chutná. Jo, takhle. OK. Ale když se třeba nudím, jo, tak já třeba zalezu na Facebook, vlezu si na rodičovský fórum a napíšu tam dotaz, jestli i jejich dítě má po pivu průjem. Tak já, sranda. Hele, Maruna. No. Hodíš si někdy pipinku? Pipinku? Já říkám opička. Opička? Jakože je chlupatá? Ne, protože miluje banánky. Je takhle. Hoši, mám pro vás takovou jako menší typovací challenge, jo? Okay. Vyberte si číslo od 0 do třeba 10 milionů. Začni. 10. 10? Tak to tady pro tebe něco mám, počkej. Ha, na, 10 korun. Ty jsi kreten. Teď ty, vyber si nějaký číslo od 0 do 10 milionů. 1. Je takhle. Dobrý den. Já vás vítám na pohovoru u nás. Tady koukám na váš životopis zrovna. Je toho docela dost. Nicméně, takhle, zeptám se vás na jednu doplňující otázku. Máte nějaký mínusy nebo něco, co je špatně? Jako, občas jsem trochu mimo. Mimo, tak ale to jako, já si myslím, že opět v pohodě. Já si myslím totiž jako, že jste přijat. Kam? Jo, takhle. Prosím tě, když vypadne pojistka z granátu, jde dát nějak zpátky, aby to, ale rychle, prosím tě. Hele, miláčku. No? Co bych si na sebe měla vzít s sebou jako na pláž, abych zaujmula lidi? Zkusil bych lyže. Jo, takhle. Ahoj, prosím tě. Ahoj. Co bych ti měl dát pro to, abych ti mohl dát pusu? Narkózu. Jo, takhle. Já to nechápu, já jsem přišel úplně o všechno. Jak? No nevím, těm podvodníkům se nějak povedlo dostat se k mýmu pinu. Jaký byl? A ten pin? No. Rok kanonizace svatého papeže Řehoře 9. Takže? No rok 1234. Takže 1, 2, 3, 4. Jo, takhle. No tak čeče, když měla moje babi 65 let, tak se jako rozhodla, že každý den ujde 5 kilometrů. Tak to je dobrý. Jo, jenom ten problém je v tom, že dneska je 73 a my nemáme vůbec ponětí kde. Jo, takhle. Není to zvláštní? Přestaneš pít a lidi ti chtějí permanentně ožrat. Staneš se vegetariánem a lidi ti cpou permanentně maso. Měsíce máš sex a nic? Nic, ale prostě nic. Tak co, holka? Jaký jsem byl? Děláš si prdel? Proč? Tak já ti ho tady vykouřím a ty se mě hned potom zeptáš, jaký jsem byl? No. Jo, takhle. No. No a dobrý, nebo existuje jako i, jak je taky ten posmrtný život, jo? Takže existuje jakoby i sex po smrti, nějakým způsobem. Sex po smrti? Ale takhle já si myslím, že jako dost závisí na patologovi. Jo, takhle. Parto, dávám hádanku. Je to oranžový a je to pomeranč, co to je? Cože? Věděli jste, že když v noci pětkrát zašeptáte jméno vaší milované osoby, tak se zbudí vaše manželka vedle a dá vám přes držku. Každá žena touží po muži s velkým... Jak to bylo? Co tam bylo dál? Tak co to vyšetření té prostaty, jak to dopadlo? Jako, hele, dobrý, ale teda musím říct, že jsem jako trošku v rozpacích, protože hned na začátku, když jsem přišel, tak mi řekl jako sundejte si kaloty. No, standard, to je jako normálka, že? Jo, ale tak jsem se řekl jako, nebo zeptal jsem se, kam je můžu dát. A on řekl tady vedle těch mých. A to nebyla ta odpověď, kterou jsem jako úplně očekával. Jo, takhle. A finish? Bylo to až do finish. Tati? No? Hele, co to znamená pořádně vyhulit kládu? No, to se zeptej mámy. Mami, no já už jsem se jí ptal a ona říkala, že neví. No, to je taky fakt. Jo, takhle. Jsem ti chtěla říct, že mám jako tak trošičku tělo kulturisty. Jo.
No, to jako ne, že bych se chtěl chlubit, ale dost mi to zabírá místo v mrazáku. Jo, takhle. Je docela prší, ale tak uvidíme, no. A, dobré. Jsem an nagalno, a jsem an takalno, jsem an nagalno, nebo Coca-Cola. Jo, tak to musíte doprava. Tam je taky velký obchod. A chtěl jste koupit co? Jo, takhle. Jo, takhle. Coca-Cola! Nevím, co chtěl. Ale začíná pršet, takže asi to balíme. Dneska tady v tom pochmurném počasí jsem šel okolo domu, kde jsem vyrůstal, tak jsem zaklepal na dveře, abych se podíval, jak to tam vypadá. A oni mě nepustili dovnitř, ani se podívat. Musím říct, že jako rodiče umí být někdy pěkně zlí. Hezká příroda tady, viď, synáčku, tam je koníčce vzadu, to je moc pěkně, hezký výlet. Jo. Hele, tati? No? Ty jsi se v noci posral? Ne, jak to vůbec jako na cože? Já jsem slyšel maminku, jak říkala, jak dlouho ještě budou muset mačkat to měkký hovno. Je takhle. No, víš. Ten velký a ten větší vole, dokážu si udělat srandu i srovnat.